Takže poprosím teďka Vendulu Pekařovou, Janu Volákovou a Terezu Vodrážkovou z gymnázia Chotěboř. Tak, dobrý den, my bychom vás chtěli přivítat na naší prezentaci. Moje jméno je Vendula Pekařová a společně se mnou je tady Jana Voláková a Tereza Vodrážková a všechny tři jsme studentkami Oktávy gymnázia Chotěboř. Naše prezentace nese název Výskyt psychických onemocnění a osvěta chození k psychologovi na našem gymnáziu. A teď už předávám slovo. Dobře, tak slovo nepředávám. Ale nejdřív vám ještě teda řeknu, proč jsme se do tohoto projektu vůbec pustili. Je to především kvůli tomu, že všechny tři máme nějakou vlastní zkušenost s duševními onemocněními nebo všeobecně s nějakými problémy týkající se tohoto charakteru. Také jsme se chtěli pokusit o to, aby tyto problémy nebyly ve společnosti tolik stigmatizovány a aby se o těchto věcech více mluvilo, protože vlastně po covidové době se tyto problémy značně rozšířily a myslím si, že si všichni tady uvědomujeme, jak závažná je situace. A chtěli jsme také se pokusit o to, aby se změnil i pohled učitelů ve školách na tuto problematiku a aby se žáci cítili ve školách příjemněji. Tady ještě takový náš vlastní citát, který myslím si, že asi mluví za všechno, a je následující. Každý si zaslouží říci si o pomoc a dostat ji. Nebojme se o tom mluvit, nebojme se říct si o pomoc, když ji zrovna potřebujeme a nebanalizujme své problémy. Tak teď už se vlastně dostáváme k našemu projektu samotnému. Náš projekt vlastně začal tím, že jsme dělali dotazníkové šetření u studentů nižšího a vyššího gymnázia, zhruba u 1/3 studentů naší školy. Na prvním grafu můžete vidět výsledky u nižšího gymnázia a na druhém u vyššího. Jako první otázkou bylo, jestli studenti mají někdy psychické výkyvy a většina teda odpověděla, že ano. Navazující otázkou bylo, co si studenti myslí, že jejich výkyvy nejčastěji způsobuje, s tím, že nejčastější odpověďmi byly škola, neúspěch nebo problémy v rodině. Další otázkou bylo, jak se studenti snaží své psychické výkyvy zahnat, s tím, že nejčastějšími odpověďmi byly procházka, hudba nebo sport. Další otázkou bylo už konkrétně, jestli se studenti někdy pod tlakem cítí, s tím, že většina odpověděla, že ano, a nejčastěji je to způsobeno písemkami nebo nátlakem ze strany učitelů, na který bychom chtěli obzvlášť upozornit. Další otázkou bylo, jestli studenti někdy přemýšleli o vyhledávání psychické pomoci, s tím, že teda většina odpověděla, že ne, ale u studentů vyššího gymnázia bylo zastoupení toho, že o tom někdy přemýšleli vyšší. A většinou je to teda důvodem je nedůvěra nebo strach, ale 1/4 navštívila nejčastěji teda psychologa, alespoň. Další otázkou bylo, jestli se studenti někdy s psychickými onemocněními setkali, s tím, že teda většina ano, a nejčastěji u kamarádů nebo na internetu a nejvyšší povědomí bylo o průchách přímo potravou nebo depresích. V návaznosti na to jsme se rozhodli založit náš projekt, který jsme nazvali Neleď si čakry. Projekt se zabývá radami, tipy anebo šíření osvětou o duševním zdraví či duševních problémech. Snažíme se informovat především studenty našeho gymnázia, ale té širší veřejnost. A náš projekt se tedy skládá z instagramového profilu, kde tyto tipy a rady sdílíme, a naší webové stránky. Zde můžete vidět jeden z našich posledních příspěvků, který se týkal Světového dne duševního zdraví, který se konal zhruba před měsícem 10. října. Zde můžete vidět naše cíle. Tak
Jedním z prvních byla edukace studentů a následně i pedagogů. Studentům jsme chtěli představit téma duševního zdraví a duševních problémů v různých ročnících gymnázia a následně pedagogům představit též toto téma a informovat je o výsledcích dotazníků a možné prevenci mezi studenty. Následovala též odborná pomoc, kdy jsme chtěli představit možnosti odborné pomoci a možnosti prevence, přičemž jsme spolupracovali se školním psychologem na našem gymnáziu a vytvořili jsme plakáty a letáčky, které se tímto tématem zabývaly. Jak už jsem zmiňovala na minulých slajdech, tak jsme založili i náš projekt, který se jmenuje Nalaď si čakry. Pak vám tady můžeme rozdat ještě letáčky, které se týkají té odborné pomoci. Tak a teď už se dostávám k realizaci těchto cílů našeho projektu. Jak již bylo zmíněno, vytvořili jsme projekt, který nese název Nalaď si čakry. Ten název jsme vymysleli tak jako úplně náhodou a nemá to vůbec nějak zesměšňovat tu problematiku, ale má to být takový sympatický pro mladý lidi, pro naši generaci. A k této stránce a Instagramu jsme vytvořili i různé informační letáčky, které vám potom, jak zobrazíme tady na plátně, tak si je pak to můžete i prohlídnout v reální podobě. Za druhé jsme si vyzkoušeli náš vlastní program v jedné třídě našeho gymnázia, konkrétně to bylo minulý rok, to byla sekunda. A tento program se vlastně skládal z různých skupinových aktivit, dále z pracovních listů, které měly sloužit na podporu sebelásky a také jsme nezapomněli zmínit naše osobní zkušenosti, které jsou docela dost pestré a hlavně u každé z nás trošku v něčem odlišné. A na základě toho, že my jsme vlastně těm dětem řekli vlastní zkušenosti, tak ty děti k nám měly důvěru a pak nám říkali i jejich vlastní zkušenosti. Nakonec jsme jim dávali i dotazník ohledně zpětné vazby a myslím si, že můžeme říct, že tato zpětná vazba byla pouze kladná, za což jsme moc rádi. A další realizací našich cílů byl v letošním školním roce, úplně první školní den, prezentace pro naše pedagogy, kdy jsme je informovali o výsledcích dotazníků, které jsme vám tady taky prezentovali. Ten dotazník jsme zadávali již minulý rok v prosinci a bylo to vlastně na základě naší seminární práce do ZSV. Takže jsme je informovali o výsledcích tohoto dotazníku, pak jsme jim dali různé tipy na stránky, které třeba můžou doporučit studentům, kteří se potýkají s nějakými problémy. A také si, aby to bylo takové zpestření, tak si vyzkoušeli vést podpůrný rozhovor na základě krátkého příběhu vymyšleného studenta. Tady můžete vidět některé stránky či aplikace, které jsme ve škole doporučovali. Zmíním třeba Safe Zone, Nevypust duši nebo Nepanikař. A zde můžete vidět již zmiňované pracovní listy. Tyto konkrétně se zabývaly rozvojem sebelásky, čili my jsme rozdávali všem těm dětem ve třídě a oni si to vyplnili a mohli si třeba na základě toho uvědomit, co je nejvíc trápí nebo co jsou jejich silné stránky. Tady je další letáček, co jsme vytvořili. Tam jsou shrnuté ty různé aplikace a internetové stránky a nezapomněli jsme také na důležité kontakty na linku důvěry. Tak a ještě nesmíme zapomenout na psychohygienu. O té jsme mluvili hlavně před učiteli, protože tyto pomáhací profese jsou nejvíce zasaženy syndromem vyhoření, který teda může postihnout i například studenty, ale nejznámější je to právě u těch učitelů. Základem psychohygieny je věnovat dostatek času sami sobě, dokázat si odpočinout, trávit čas s těmi, které máme rádi, například s rodinou nebo s přáteli. Také je důležité mít pravidelný spánkový režim, dostatečně pít a jíst a zkrátka se nezanedbávat. Měli bychom se také naučit říkat ne, protože nemůžeme neustále všem poskakovat, posluhovat a tak.
A pokud si nevíme rady, tak je hlavně důležité si se nebát říct si o pomoc, protože to není nic špatného. Tady ještě můžete vidět náš v uvozovkách návod na podpůrný rozhovor, ale zde je důležité říci, že na podpůrný rozhovor nelze dát přesnou strukturu, protože je to hodně individuální, každý žák nebo každý kamarád je úplně jiný. A tady to spíš mělo fungovat jako vodítko pro ty pedagogy, kteří si opravdu neví rady a vůbec netuší, o co jde. U podpůrného rozhovoru je hlavně důležité mít chuť si všimnout a budovat, třeba když to vezmu na tu školu, tak budovat důvěru ve třídě. A to je od nás všechno. Děkujeme za pozornost a ještě vám pošleme ty naše letáčky, abyste si je mohli prohlídnout.